Zahojte to! Dělejte, zahojte to! Zahojte to! Zahojte ten nůž na zem! Zahojte ten nůž. Ne. Ukažte tu ruku. Tam je zámek. Postup trochu. Běž dozadu. Běž. To je jeho běh, nebo to je... Jo, to je jeho, on se pořezal. Zrovna si pásko. Lejni! Jo, dobrý. Nemáš ten druhý nůž? Nech tu ruku na zemi, ti říkám. Nehybej se, ti to nekrvácí. A on to má hodně řízli tady tu dlaň některou. Tady tu tvarpoliny. Má do poloviny. Tu lesko, má skoro do půlky. Tu máš ho. Ty k***o, se je sklás. Přestaň! Je tady záchranka, potřebuji ti pomoct. Nožem se řízl, víš? On měl nůž, tak nůž měl, tak jsme mu museli to. No. Máš, dobrý, klidně, takhle krásně jsi to udělal s tou rukou, super. Tak a zůstaneme ležet, jo? Zůstaň ležet. Nepůjdeš nikam. Myslíš, že to je nemocnice, jo?